Kde je ten Pavel? Pavle, kde jsi? Táto, oni to dělají nějak obráceně. Tyjo. Takhle my tady žijeme. Tak fér, jdeš vysílat. A jste vymyslel techniku, pojď. Jo, Luka. A pozor, na ty si sundal boty, na to si sundal kličko. Ty jo, začíná se svítat. Můžeme pochodovat ze těma. Tak určitě, my jsme jako s celým týmem, jsme se na tohle připravovali a tak vždycky jsme nic nepodcenili a rozhodli jsme se, že dneska prostě vezmeme všichni za jeden pro vás a jsme připravení a budeme tady asi 17 hodin a máme už v podstatě za sebou prvních 6 účtenek, je půl jedný a ještě nám jich zbývá asi 75 463, ale jako je vidět, že jako nejvíc to počítám já, že jo, ty účtenky, já si mám nejvíc práce. Myslím, že jako jsme na dobrý cestě, no, takže já už jsem docela unavený, protože to počítám tady dlouho už, no. Co jsme měli dobrýho? Já tady právě měřím nejdelší účtenku z Lidlu a myslím si, že tahle určitě vyhraje. Tady máme paní ředitelku při práci, že? Já už nechci pracovat. Hold this man. A jeď. Dáme si to. Takhle. Tam bylo o čem? Máte? Zdravíme děti. Aha. Veselé. Tři, dva, kaj. Trhli jsme. Já jsem vždycky chtěla vyskakovat z toho dortu, to se mi nepodařilo, tak jsem ráda, že se mi to splnilo a vyskakuju z kůčkenek. Ale ty se to je hodně. Mám to připálit? Klidně! Ještě do mě, tak pojďte to odnosit do pytle.